This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět. Biohazard Joker se zda nesmíme ztrácet čas, takže jdeme rovnou zpátky do výtahu. On vás to uložil před tím výtahem, no. A nejhorší je, že teď vám odpočítává ten čas a vy to, jako, když to někde uložíte, tak se vám uloží přesně ten čas, který jste měli, když jste to uložili. Takže když zbývá minuta a chcete bojovat s tyrantem, tak sorry, smůla, to není jako úplně nejvíc. To není nejvíc času na únik. Máte celkově 10 minut na dohrání té hry a součástí toho je souboj s panem tyranem. Kolik toho máme? Dobře, no, máme plný inventář, ale plný inventář sraček víceméně. Takže 9 minut, po té jízdě výtahem máme jenom 9 minut na to utéct, možná ještě míň. Minutu prostě zabere jízda výtahem. Bravo, krásně naprogramované. Jo, teď jdeme tudy. Jo, teď prostě mu tiká ten čas, že jo, nějakým způsobem to ví. Kdo pak to je, no, kdo pak to asi tak může být, že jo, Leone, koho si potkal. A kdo je taky nesmrtelný? Leon! Ty jsi taky tady dole, já už myslel, že jsi dávno mrtvej. Nebo doufala jsem, že jsi dávno mrtvej, whatever. Musíme se odsud dostat, rychle. Nepovídej, Leone. Jo, je tu cesta pryč. Můžeme to zvládnout. Jak mají... Kde jsi teď? Claire, seš tam ještě? Hej, ztrácíš se mi. You're breaking up. Co jsi říkala, we're breaking up? Ty se mnou rozcházíš? Mě trošku mrzí, jakože oproti originálnímu Resident Evil 2, tak tady spolu tyhle dva jako skoro, no už si nemůžeme tak maximálně strčit do prdele, ten jako jsem nikam nenarvu už. Oproti původnímu Residentu Evil 2, tak tady jako spolu ani tolik neinterreagujou, jo, Leon a Claire, jenom na začátku v policejní stanici, tam jako se uvidí, jako na tom samotném začátku, kde spolu jedou, to jo, pak jako se nějak u tým říže ty policejní stanice tam spolu jako laškujou, no a potom tady a to je víceméně úplně všechno, jinak se spolu vůbec nevidí. V té původní hře tam se jako viděli v té policejní stanici často, jako nějaká, pak se zase rozdělili, tady je to prostě asi třikrát se spolu vidí a to je všechno. Víc času má Leon s tou Adou. I když to měl asi původně taky, ale whatever. Tak já vím, že na mě tady půjdou jako kitky taky, takže já si ten plamenomet ještě nechám prozatím. Bouchačku, no, mám si nechat tuhletu flus, tenhle flusbrok, granáty, no ale rozhodně si už dám někam, přichystám. Hele, my máme jeden náboj navíc do brokovnice, no tak ten storm, no, ten mi teď na nic. Jenom jeden, jo, fakt máme. You what, mate? Ale rozhodně už si dám ten lightning hook. No a potřebujeme nějaký ty nábojky do ní, že jo, takže takhle, magnum ammo. Takže máme kolik? Máme 21 magnum ammo. To nevím, jestli bude úplně stačit na tyranta. On je to taky takový jako nahodilý. Střílíte mu do srdce a on vás stejně nějak utluče. Ale myslím, že granátama se dá docela dobře dát. Uvidíme. No to můžeme vyhodit tohle, náboj do plamenometu. Jo, my máme tolik nábojů, aha, tak já myslím, že já jsem přehlíd tyhle náboj do pistole ještě. No. Tohle už snad nepotřebujeme, nebo jo? No, už to nepamatuju. Myslím, že flash granáty vyhodíme. Dáme si ještě něco léčivého. No, my už toho moc nemáme. Je tohle dobrý setup, co jsem udělal? Já nevím. Tak, uložím to, dokud máme ještě nějaký čas, počkej. Natáčím všechno, jo. Kam to uložím, kam tu pištol schováš tady. No a špacírujem. Bude to dobrodružo, žužo labužo. Můžeš se prosím tě přestat sekat, Leone, jde ti o krk a ještě se ti odpočítává čas. Jo, tady už tu spí ty kytky. Tak, možná to jde jenom proběhnout, já nevím. Ano, ne, žádný takový, že se na mě rozběhneš, kurvište. Jdi, Leone. Tak, dobrý.
Tak jsme asi ten plamenomet nepotřebovali. Když nebudu moc dát tyranta, tak asi prostě ho příště vyhodím. Ale ne, tady budou nějak zamčený dveře, ne chvilku. Nebo teď po nás půjde Mr. X a ne ty kytky. Aha, jo tak, já myslím, že teď jsou tu kytky, ale pro Leona je tu pan X. Kytky jsou tu, myslím, pro Claire teda. Jo, dobrý. Tak, uděláme mu starou dobrou kličku na hajzla. Jo, zombie už mě nestraší tady. Zombie, postrach ulice, kudy mám jít tady. Tak, a naposled tady v detektivním plášti. Deus ex machina, že nám nerozmačkal hlavu, že jo? Už nás málem měl, kdyby nenastal výbuch. Zase, nevím z jaký výšky zase spát, ale v pohodě, teď vstaneme a poběžíme pryč. Kdyby ti to stejně nic neudělalo, když na tebe spadne tu nová mříž. Přestaň tam odpočívat, Leone, a zpátky na nohy, vojáku. Keep going, ano, sám bych to neřekl lépe. Hele, tady máme ještě jednou safe, jo, tohle to potřebujeme, aha. Takže my potřebujeme dva sloty mít prázdný, no, to je dobrý, to je dobrý, vole. Tak to rád vidím. Tak to zkombinujeme s tímhle. Počkej, ale možná, já nevím, co si mám vyhodit. Možná se jednou vyléčím, jen tak z plezíru. Kdybych dal tohle, tak mi to dá nějaký ten boost, že jo. Takže bychom to mohli využít, že nám to dá jako nějaký menší zranění. Nebo že nám to nebude dávat takový zranění. My potřebujeme ještě jeden slot, tak vyhodím tuhle kravinu. Prosím tě, dík ty bedně. Tuhle kravinu už nepotřebuju, ne, pokud vím. A vem tohle. Tak, no a souboj s tyrantem incoming in 3, 2, 1. Jo, já to musím zatáhnout, to není automatický. No, tyrant souboj incoming. Jsem velmi zvědavý. Dolph Lundgren v plný parádě. Bez ruky, ale za to s chapadlem. A s vystaveným... Ne pérem, s vystaveným srdcem. Ještě si, že se stopne během ukázky to odpočítávání času. Terminátoří oko, že jo? Ho to vzalo přes záda Leona, prostě nějaká traverza. No nezájem. Tohle to nesnáším úplně nejvíc ze všech boss fightů. Kurva, jej fakt nevím. Do srdce nebo do hlavy mu mám stát. Jasně, krouhni mě hned ze začátku, vole. Tak, trošku si zapózuj. Ne, neutečete, to je jedno úplně, co děláte tady v té hře. Prostě jakmile je boss fight a vy jste takhle blízko, tak neutečete. Tak, trošku zapózuj zase. Teď se rozběhne, hovado. No to... Ale jak Leon prostě utíká jako pomalu, jo, jako prostě tak tohle je jako sprint, jo, Leone, děkuju. No, to si divím, že mě teď nesundal. Srdíčko ukáž. Ukáž, že máš srdce. No tak! Tak, Magnum je skoro v prdeli. Wow. Dobře. Skála pryč. Mám se uzdravit? Nebo mám šetřit? Nevím. Ale možná využiju pár granátů. Equip. Aha. Jo, dobrý. To jsem teď vyklouzl nějak z jeho... Ježišmarja. Blbost? Je dobrá blbost tohle. Nážer. Ježiš, on ho ani nehodil ten granát. Ty jsi dobrý, Leone. No tak, hoď granát. Ještě jeden. No je to skoro nejlepší, ty výbušniny proti němu. No tak už. Dobře, kytky dávám. Hele. Co to? Aha, teď nám přijde raketomet od Aidy, ale to je divný, že jsme to jako takhle dali. Ono to možná neudělala Aida tohleto, ale možná že jo, kdo ví. Možná ano, možná ne, maybe magic. Jo, udělala to ona. A teď jsme si kvit. No tak to máme potvrzený. Tak, ale já potřebuji udělat tohle a on teď myslím udělá one hit kill. Teď se bude snažit jako proti mě rozběhnout a nakuchnout. Já se nechci nechat jako teď na poslední chvíli rozsekat.
Zapomeň na to, žádný tancování nebude. Ne, neutečete, ne, prostě Leon, ležérní procházka. Tak, dej mi to. Equip. Tak, a s bohem. My jsme to dali na první pokus, jo, tohleto. Brumbálovský potlesk si to zaslouží, ale neironický teda ovšem. Hm? Tak my jsme to dokázali, Tome, vyšlo to. Proč nemůžu měnit zbraně? Proč si nemůžu dát třeba... No, já už nemůžu měnit zbraně. Co je? Na, žerte, máte raketu. Mám ještě dvě rakety. Nemůžu měnit zbraně, what the fuck? Equip. No, teď mi nešlo předtím scrollovat kolečkem. Dobrý, teď bude Lian! Ten její obličej, na ten se těším v té ukázce. Boom! Akční hrdina. Ne Schwarzenegger, ale Leon je poslední akční hrdina. České dráhy výjimečně vyjeli na čas. Jo, jasně, jak teď to zahodí, ne? Hlavně, že jsem to nechal tam v té bedně. Ten náramek. Nemůžu uvěřit, že mi ve skutečnosti chybí. Co, náramek? No, jasně, hlavně, že jsem ten náramek nechal v té bedně, že jo? A to byl možná tý Aidy, on to měl asi nějak mimo inventář. Lian? Lian? Prostě ten nightmare face, prostě obličej z nočních můr. Dokázali jsme to, Tome, vyšlo to. Venku je na nule, máme tu závěrečné titule, já myslím, že je můžu přeskočit a teď bude ještě lákadlo. Abyste si zahráli. Za Claire taky. Už tam vysouval ten penis, že jo? Tak, jaký máme výsledky? 5 hodin 16.54 na Bčko, no tak jel jsem to na nějakou prostřední obtížnost, že jo? 39 saveů, protože jsem to nechtěl jako lamit. Stejně jsem to lamil, ale ne tolik. Standardní obtížnost, Leon S. Kennedy. K vašim službám. Tamhle ta Matilda, ne, jak ta bouchačka tam je. Dobrý. Natáčím 13 minut, já jako nebudu v tomhle partu začínat rovnou za Claire, jako možná bych mohl navázat, ale to zase dáme v nějakým příštím partu na Resident Evil 2. Ale co se týče tohohle, tak... Ale já to možná ukážu až potom nakonec. Tady jsou nějaký ty bonusy, jakože ty 3D modely jsou tam pěkně vidět jako zombie, ty psy, likři a všechno. Nebo ne všechno, jenom to, co mám odemčený, a já nemám odemčený asi úplně všechno. Já se jenom takhle kouknu modely, jo, vidíte, někde jsou tam otazníky, ty se odemykají některé modely, až když něco splníte, nějakou challenge, třeba když projedete celou hru s nožem jenom, nebo já nevím, ale to rozhodně nebudu dělat, jako až takový jako štamgast nejsem na ten Resident Evil 2. Tak až takový souterén, to si nevěřím. Ty je to docela dost toho zamčenýho. OK. No ale to si ukážeme potom, až ještě dohrajeme za Claire. Jo, můžete takhle na to dát a takhle rotovat, jo, a krásně si prohlídnout, jak je to vymodelovaný. Je to pěkný, ale to si asi ukážeme, až dohraju za tu Claire, tyhle ty všechny, protože teď kdybych něco ukazoval a pak jsme něco odemkli a zase bych to ukazoval znovu, tak už bych si nepamatoval, co jsem ukazoval. Takže to teď zatím necháme, já se tu s vámi rozloučím. Příští part budeme začínat za Claire. Tam myslím, že má trošku lehčí gameplay, i když je to na tu prostřední obtížnost, ale nezaručuju, že to nebudu zase lamit, jo. Takže jo, pokud se vám líbil poslední part za Leona, dejte like, dejte odběr, pokud se vám líbí celá tvorba, napište nějaký hezký koment, sdílejte mě s kámošema a v příštím partu se na vás budu těšit. Prozatím, papa, dobrou noc a pozdravujte makaroni. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.